Vědci otestovali první systém obrany Země před asteroidy. Nová studie se rozhodla spočítat všechny mravence na planetě. Sonda zachytila první dopad meteoritu na jiné planetě. A Elon Musk odhalil humanoidního robota Optima. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Farky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! Americká vesmírná agentura NASA minulý týden provedla test planetární obrany. Jednalo se o první pokus vyzkoušet technologii, která by nás třeba jednou mohla zachránit před osudem, který potkal dinosaury. Cílem pokusu byla dvojplanetka Didymos a Dimorphos. Větší z nich byla objevena roku 1996, roku 2003 pak tým Petra Pravce z Ondřejovské hvězdárny objevil i druhý objekt, planetku Dimorphos. Ta je velká asi 160 metrů a její oběžná dráha kolem svého většího souputníka je asi 11,9 hodin. Právě tento menší objekt byl stanoven jako testovací cíl v misi DART. Jedná se v podstatě o těžkou, půltunovou sondu, která byla ze Země navedena na kolizní kurz s tímto objektem s cílem zjistit, jak moc takovýto náraz objekt vychýlí ze svého kurzu. Mezinárodní tým vědců vedený právě českými astronomy Petrem Pravcem a Petrem Šejrichem z Akademie věd pak měli na starosti zpracovávat data nutná k určení dráhy měsíce potřebné pro srážku. Náraz do 160 metrů velkého měsíce vzdáleného 11 milionů kilometrů od Země pak proběhl 27. září v rychlosti 6,6 km za sekundu. Cestu k tělesu pak živě vysílala i samotná sonda. Před nárazem se pak ještě oddělil malý satelit Lycia, který měl za úkol sledovat samotnou kolizi. Data pořízená tímto i jinými teleskopy pak ukážou, jak moc náraz těleso ovlivnil. Vědci očekávají, že se oběžná dráha menšího dimorfa zkrátí o 10 minut. Úspěch by pak prý byl i zkrácení o 73 sekund. Na výsledky si však budeme muset ještě počkat. K dispozici jsou však první záběry ze satelitu Lycia, které ukazují, že měsíc byl částečně poškozen a vypadá jako prokopnutý míč. Na toto místo by pak nakonec měla za pár let dorazit i americko-evropsko-japonská sonda, která detailně vyhodnotí oběžné dráhy obou těles. Cílem celé mise je tedy zjistit, zda je lidstvo schopné nějakým strojem v dostatečné vzdálenosti vychýlit objekt z naší trajektorie, který by tak Zemi těsně minul, místo toho, aby zasáhl, jako tomu bylo například před 65 miliony let, u objektu, který ukončil éru dinosaurů. Z analýz totiž vyplývá, že těleso o průměru 1 km do Země narazí jednou za 500 tisíc let. Každých 20 milionů let je to pak těleso s průměrem 5 km. Lidstvo má tak štěstí, protože žije v relativně klidném období. Lidstvo by však mělo mít i jinou strategii na přežití, než se pouze spoléhat na štěstí. Nová studie vědců z univerzity v Hongkongu se zaměřila na počítání mravenců na Zemi. Dle jejich odhadů pak na naší planetě žije asi 20 miliard jedinců, to je tedy asi 2,5 milionu mravenců na jednoho člověka. Vědci analyzovali celkem 489 vědeckých prací týkajících se mravenců, kombinovali tak všechny možné údaje z mnoha zemí za poslední století. Výjimkou však byly některé části Afriky a Asie, které nebyly prozatím prozkoumány a tedy neposkytovaly žádná data. Mravenci tak podobně jako lidé osídlili všechny kontinenty. Jedinci žijící na Zemi se pak nejvíce vyskytují v tropech a subtropech, nalézt je však můžeme téměř všude s výjimkou mimořádně chladných oblastí. Mravenci také hloubí chodby, čímž provětrávají půdu, roznášejí semena, rozkládají organický materiál a jsou i důležitou součástí potravního řetězce. Slouží tak jako potrava červovcům, ptákům i savcům. Mravenci jsou přitom velice rozmanití, věda zná přes 15 700 druhů a podruhů. Mnoho druhů však věci ještě ani nepojmenovali či neobjevili. Je tedy jasné, že tito tvorové jsou důležitou součástí ekosystému a autoři studie vyzývají k dalšímu sledování těchto živočichů. Dopady vesmírných těles na planety či měsíce nejsou nijak překvapivé. Stačí se podívat na jizvy na tváři našeho vlastního měsíce, který ukazuje, jak aktivní a nebezpečný vesmír byl a stále je. Doposud však vědci nikdy takovýto dopad nezaznamenali, nepočítáme-li tedy sledování dopadů objektů do Jupiteru. Nyní však máme první záznamy ze sondy InSight, která koncem roku 2018 přistála na Marsu. Součástí sondy je totiž i přístroj zkoumající seismickou aktivitu rudé planety, který zaznamenal vlny způsobené dopadem cizích těles. Bylo to tak poprvé, co vědci mohli cítit a slyšet dopad meteoritu na jinou planetu.
Vědci zkoumali záznamy z období mezi 4. květnem 2020 a zářím 2021. Jednalo se celkem o 4 zaznamenané dopady. Následná analýza dat také pomohla díky znalosti šíření akustických a seismických vln blíže určit místa dopadu. Údaje pak porovnali i se sondou Mars Reconnaissance Orbiter, která pozoruje rudou planetu z oběžné dráhy. Ta tak dokázala prozkoumat daná místa a odhalila na povrchu nové černé skvrny, nové krátery. Pokud pak chcete slyšet zvuk dopadu tělesa na jiné planetě, díky zveřejněné nahrávce NASA si ji můžete nyní poslechnout. Před nějakou dobou ohlásil Elon Musk vývoj humanoidního robota. Zhruba před rokem tak odhalil člověka nacpaného v kostýmu, o rok později však už šlo o opravdový stroj. Robot zvaný Optimus je jakýmsi prototypem toho, jak by měl dle Muska humanoidní robot vypadat. Na pódiu pak předvedl pár vrahorových pohybů, později se pokusil i o tanec. Součástí prezentace byla i ukázka toho, co by robot mohl vykonávat. Tedy přenášení předmětů, jako jsou krabice, používání nástrojů, jako byla konev, nebo by mohl najít využití ve výrobních halách. Robot má hmotnost přes 70 kg a využívá technologie společnosti Tesla využívané u elektromobilů, včetně baterie či výpočetní jednotky. Hlavním cílem Muska je však snížení ceny humanoidních robotů. Jeho snem je cílová cena 20 000 dolarů, tedy asi 500 000 korun. S tím souhlasí odborníci, podle kterých jsou současné ceny takovýchto robotů asi 5x vyšší. Musk by tak rád vyráběl velké počty robotů, což by mělo pomoci se snížením pořizovací ceny. Tito roboti by pak podle Muska mohli pomáhat například nemohoucím lidem, jako asistenti či levná pracovní síla. Experti však poznamenali, že cíle, které Musk stanovil, rozhodně nejsou zatím u robota vidět a bude potřeba ještě mnoho času a práce, než bude Optimus použitelný. A jako v předchozích dílech se nakonec ještě koukneme na zajímavý snímek dalekohledu Jamese Webba. Nyní se tak tento dalekohled zaměřil na planetu Neptun a pořídil její první snímek. Díky svým nejmodernějším přístrojům pak dokázal zachytit nejjasnější pohled na prstence této planety. Data získala kamena NIRCAM a vědcům tak dala nový pohled na systém prstenců, zároveň jsou ale viditelné i slabší prachové pásy planety. O tom, že má Neptun prstence, se ví desítky let. Potvrzení pak přinesla i sonda Voyager 2. Jejich neznámé složení by však nyní mohl pomoci objasnit právě James Webb. Neptun obsahuje množství metanu, který pohlcuje světlo, a tak planeta vypadá tmavě. Výjimkou jsou oblaka ve vysokých výškách, která tvoří kromě metanu i led a která odrážejí sluneční paprsky. Dále můžeme vidět i Neptunovy měsíce a také velmi jasný bod. To není hvězda, ale jde o měsíc Triton. Ten je pokrytý dusíkem a ledem, který odráží 2/3 dopadajícího světla, proto je tak jasný oproti své mateřské planetě. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak to máte možnost dokázat. Jednoduše dejte sem odběr, like, komentář, něco mi tam pěkného napište, a nebo tohle video můžete sdílnout, nebo se mrkněte do popisku, jsou tam další zajímavý odkazy. Tak tohle bude všechno, já jsem Farky a těším se na vás zase u dalšího videa. Čau.